Čau, to lidi, já mám tady další video a dneska to bude více jak obvykle, takže doufám, že to se bude dlouhý, ne jako minule. A každopádně je tady okřídleňák, jo, ale ten se bohužel nemůžu dovolit, protože já nemám houby, ano, a teď jsme se dobět. Ale každopádně mám 12 milionů goldů. To je fajnový číslo, že kdyby jsme to šnodili do vylepšení, stalo by to vůbec za to? Myslím, že vůbec ne. Ok, jo, to nevyplatí se to. Takže mám všechno takhle udělané, takhle, no a asi takhle. Jako první, takhle jen tak for fun, tak potom si tady třeba hodíme, počkat, ty ne, třeba tady to kondor asi máme, no jen tak prostě for fun, no. A hned potom, tak si prostě všechny byty, co se staly, ale jenom tady, ale i na dalším účtu, a to je, že jo, jak se jmenuju, na prostě na dalších účtech, takhle na dalším, jenom na jednom dalším, protože nechci mít videa z, jakoby teď, aby se, nechci, aby se tady měli podzemí, kde se berou level 20 s levelem 30, jo, to podle mě nemá smysl, takže pustíme si teď nestu a potom ještě oparuje vyrokoka, tady dám to. Find the right words, and there's no way this is real life. There's no telling you're the right girl, so I can only say that it feels right. It feels right, it feels right. Yeah, I can only say that it feels right. It feels right, it feels right. Yeah, I can only say that it feels right. Had a doubt, felt like this is just a must. Put me in perspective, I'm the deepest in the cut. Everybody tuning in, but this is just for us now. We know I ain't ballin' yet. Hoes wanna holler, oh no, I don't call them back. Girl, let me see you hold it down, we gon' have a blast. Cause I just wanna know what you gonna do with all of that. Ain't gotta say a word, I know what's up. You can have it all, watch me rip it off. I'll admit it, you got me feeling hella loved. Even when it's going down, know that we gon' live it up. Young shot caller, always been a baller. Know that you the one, I can feel it in my heart. Yeah, I won't stop charging me, go and come harder. I can see you and I, way beyond the stars, girl. I can never ever find the right words, and there's no way this is real life. There's no telling you're the right girl, so I can only say that it feels right. It feels right. It feels right. So right, so right. I'm just
going with the gut. Never had a doubt, felt like this is just a must. Put me in perspective, I'm the deepest in the cut. Everybody tuning in, but this is just for us now. We know I ain't ballin' yet. Hoes wanna holler, oh no, I don't call them back. Girl, let me see you hold it down, we gon' have a blast. Cause I just wanna know what you gonna do with all of that. Ain't gotta say a word, I know what's up. You can have it all, watch me rip it off. I'll admit it, you got me feeling hella loved. Even when it's going down, know that we gon' live it up. Young shot caller, always been a baller. Know that you the one, I can feel it in my heart. Yeah, I won't stop charging, we going come harder. I can see you and I, way beyond the stars, girl. I can never ever find the right words. And there's no way this is real life. There's no telling you're the right girl. So I can only say that it feels right. It feels right. It feels right. It feels right.
I'm just going with the gut. Never had a doubt, felt like this is just a must. Put me in perspective, I'm the deepest in the cut. Everybody tuning in, but this is just for us now. Konečně je to konec, já vím, bylo to sakra dlouhý, no a konečně bychom se mohli vrhnout na hraní. Wow, takže to trvalo více než 10 minut, co děláš srandu. To je ale hodně překvapivé, že jo. Ok, tak klidíme tady tu fight, tady ok, kytaru, super, jsme porazili, ale že máme tady Helgora pekelnýho a tuto máme koho? Jo, to je šašek, ale na obratnost, takže my nemáme šanci. Tuto, jo, tady další dva obratníci, jo, prostě, když jsou proti mně a Bertovi dva lukové, stačí jeden luk, tak jsme vtahu, jo, prostě nemáme šanci. A asi se takhle zkusíme dneska houbičnout. Máme padne, máme poslední pokus, ale to ještě nechci se pětovat houby, jo. Tak jo, takhle necháme to běhat, já vím, že to prohraju, ale náhodou přesněte si to dáme, verle. Dal bych smyhal Gora pekelnýho, jo. To bylo tak něco. To je méně slavnost. No kam, že by mohl bouchat čampu, se kdyby tady nějaký měl. No, asi tak nějak. Ale tak čatočka, hle, zatím to nejde tak špatný. Kdyby teď začal hodně velký taktiky a hodně mi blokoval. A on ne. A pojď, blokuj. A blokuj! Okej. Okay. Tak, já si takhle. Takhle vám řeknu, co tady bude, okej? Okay? Takhle určitě. Já si chci nechat 15 zub. Abych si mohl koupit okřídleňák. A vám si koupím okřídleňák a sejmeme tohodle a zkusíme i východlerost. A no asi takhle nějak, takže nebudu to zřevat, tam budu to zřevat, ale dneska ne, takže se zase budeme muset posunout na další postavičku. Teď jsme na oparurovi Virokokovi, jak už jste se mohli vidět, padlo tady to strašně moc. A zase s tři majíčové, tak koho vyberem, tenhle padne, ten bude nejlehčí. Ty bude nejlehčí. Jasně, nejlehčí, super. Okej, okay. Takže tady se asi nic neděje, čo tady co se tady je. Jo, okej, okay, takže asi my tady zkusíme podzemí taky, takže tady to nejde, to je taky obratník, takže já nesnažím obratníky prostě. Já jsem obratník, tak celkem fajn, ale když je proti mě obratník a já jsem vor. Hele, tady asi nebudu ani hobičkovat, protože tady nemá cenu, i když jako zkusit to můžu, snad, no, tady zkusíme tu vídilu, dobromyslná vídila. Ona má ten svůj, no, mít za tu hůlku, ale nechci na inteligenci, takže to je zase strašně dobrá na oparura, jakože na luky, takhle. Všeobecně řečeno, tak. On ubral fajnově, jakože u tohohle je důležitý hrozně u navor, kolik ubere vor. A pak ještě přeši ráno, škoda. No a teď už jsme docela v tahu, takže už je to dost hodně bez šance. Jedině, že bychom hodně krytovali. No, protože jak nemáme to vyhnutí, tak je to celá jakože, no, to je bez šance. 40 000 nám ubere, i když, co jo lidi, dáme to, co vy na to, když přežiješ, kritikl, přeží, okej, no, to bylo dost těsné, takhle tady ještě chladím quest, asi takhle tenhle, no a protože dneska máme tolik postav na projetí, takže nemá cenu houbičkovat i tady, takhle prostě si to dnesky nechám a uděláme takhle, tady na tomhle určitě naše tři víc houbiček a udělám to samý jako na S4. Co je tohle sakra za postavu, je to můj nový účet Mko a na tomhle účtě se takhle dlouho ten člověk na tom nebyl, to je jasně tak vidět a vypadá to takhle, každopádně, teď jo, že. A mě další zapomněl na tady to, musíme si dát fight, aha, tak to dáme, okej, okay, no, škoda. Takže pak tomhle účtu je to na S28, je to tož nejlepší kombinace a nick Mko. Prostě je docela fajn, účet takový jakože pěkně netej, i když bez epiku, úplně full bez epik, ale okej, okay, nežádný problém. Jenom nechápu, co ti tady dělá štěstí, jo, ještě jedna věc. Je tady docela pěkný hajzl, jo, jako 70% to vůbec není špatný, takže dáme hodně brzo splachování, tady to splachování bude hned.
Takhle, když jsem to takhle vrhnem do tohohle, takže to je ten nejlehčí, já si nepamatuju ty čísla. A myslím, že nejlehčí bude Černý fantom, no jakže je nejlehčí. Ne, oni to ještě tam jedna 140 a pak 145. Takže každopádně teď jsme na tom docela mizerně, takže asi teď tady nemáme šanci nic sundat. Konečně jsme na mém posmáškovi, už, aha, zase to pogledíte, že to není určitě level 101. Už, sakra, se to nejsto level. Takže dobrý, jsme na posmáškovi level 67. Padl mi tady úplně epická zbraň, prostě bomba, ale ona je, by byla lepší. Jakože byla by, ale tam není slot. Takže když tak přemýšlím, takhle, jakoby takhle, takhle teď samotná, bez, s mým strašně špatným drahokamem, by určitě byla lepší zbraň. Ale když tam nasadím nějakou pořádnou zbraň, tak nemám šanci. To je opak blbost, jakože takhle, já měl úplně nesmysl, ok? To vám takhle řeknu, ok? Hned na rovinu. Takže tohle má, jakoby dvě zbraň, kterou teď na ní ukazuju, tak má dost, no jakože ten rozpil celkem jde, ale tohle je mega dobrý rozptyl. A na 168, takže ten průměr tady je oslabší. A tady si jakoby i víc tady překvapivě, že jo. Ale co tady je ten slot? A já nevím, jestli je lepší, jakoby... Kolik je to takhle? Tady jsme o 26 u každého statu. Hele, já myslím, že zatím to lepší bude tohle. Já to se určitě nechám, protože to se ještě bude hodit, a je fajn item. A když to tak uděláme, asi bychom to hledat takhle, že tuto nic není, protože to je na nic, k ničemu nám inteligence není. Takže hodíme arénku, sejmeme overaka, to v pohodě, fajn. A teď zkusíme... Pažitý nejde, ne, tenhle týbek půjde, ten musíme upadnout, musí špadnout. Ne, pojď to hrám, jako on není vyhybavý, takže to je jediná věc, jako můžeme sundat. Hop. A hop. Jo, vyhnutí, critical. O, a ty nám dáváš zabrat hodně. Critical. Bez kritiky tam přece to nejdáme, i když on má poměrně malý štěstí. I když dáme pánové, dámy a pánové, no sejmeme, my ho sejmeme. Sejmeme, dělej, snaž se. Dělej, dělej, šance. To si děláš, prdel! My ho nedali o takový malý kousíček. Něco rozbil, bych něco rozbil. Super. OK, no, tak tady to, bohužel, no, vykračuje robu, tak nedáme. Takže teď jsme na posmáškovi, dalším posmáškovi, já nemám víc posmáškovi, tohle druhé, už bych měl taky jenom jeden drahokam, ale já vím, jak znáte to, on mi zase bude padat hodinu, a protože mám strašně moc goldů a pomalu nevím, co s ním máte, to uděláme, takže hop, hop, tady asi nemůžu, na to nemám dřevo, a uděláme tu, tady, ne, počkat. Vykrač hrubu taky nesundáme, tohle sundáme a tady už byly docela divný pokusy. Asi na 30 tisíc. Takže, když to tak vezmeme, tak kdyby jsme vylepšili, kolik mu to přidá tohle? Jako nic moc docela. I když... Kdyby se takhle bylo přes zdraví, že do 200 tisíc. Pojď, 200 tisíc, jo super, ok. No a teď kdybychom zkusili ho sejmout. Tak jo, dáme ho už. Ale taky obratník, takže to je ten nejdělnáš problém náš. Tady záleží na tom, kdo se bude víc vyhýbat a kdo bude dávat víc kritiků, což je asi jakoby bez šance. Tohle je vážně jenom o štěstí, kdo se bude víc vyhýbat. Ne, vedle, no prostě nemám šance, i když kdybychom teď hodili nějaký úplně opý pokus, dali jsme 10 výniky za sebou, ale neříkám, že to není možný, to je možný. No jako, okej, no. A že se takhle na závěr sem hodíme toto? Yeah. A to všechno. A to je můj poslední účet, Posma de la War, jakože to je War, jako aby to jakože bojuje, takhle. A mám tady dva lektory naštěstí, ty takhle můžeme koupit jen tak, aby jsme měli do zásoby. Neříkám, že se to nebude hodit, jo asi se to bude někdy hodit, jednou z toho hodit bude. Ale jsem měl na tohle drahokami, protože ty drahokami to mám, to stojí za nic. OK, takže koho tady máme? Tady máme kamennýho trola, já už ho nemůžu sundat jak lbo. Od levelu, schválně se kouknu, jo, takýho levelu, ano, tady to bude hruzná tarantula, jo, tu jsme sundali 11.6. Takže nemůžu sundat 11 dní, ale on taky for, a úplně už jsem skoro stejný level, jo, ale prostě on se, to blokuje nějak, podezřel to blokuje a já prostě nemám šanci, nikdy,
když by měl dávno padnout. Kdyby to bylo mej, tak už je dávno dole. A protože jsou to dva vorové spolu a tak do sebe čukají hodinu a to bude na nic ten fajn. No, to zase bude úplně, no on zase blokuje. No, zase 50 tisíc mu zbyde. To je pak super, ale. No a já jsem musel rozloučit, doufám, že se vám to líbilo. Pokud vás video smrt, like a čau. Čau, pačet, čau, pačet. Tady je úplně mega, mega lehkej týpek. No, lehkej. Makaj, no, tak lehkej. Zase přesně tak. Luk. Takže se vám loučím a čau, čau.